Šéfa jako takového to ještě nemá úplně. Ano. Mám víc kanceláří těch fanklubů. Jo. Jedna je v Japonsku, jedna je v Kanadě, jedna To v je Americe. takhle mezinárodní partička? Jo. Vy máte skoro v každé zemi fanklub? Třeba moje první internetové stránky Ano. Vznikaly na popud a vyráběla je jedna slečna z Holandska. Aha. Jak se to vůbec, jako to by mě ještě zajímalo, jak se to jako nacvičuje? Napřed na suchu, taková jízda? Ne, ta se dělá na ledě, protože Rovnou na ledě? ty pohyby se těžko jako zvládají na suchu. V tělocvičně třeba si neděláte základ? Ne. A to se vymýšlí po kouskách? Proto nemůžeme mít ani choreografa jako klasického tanečníka. Musí to být někdo, kdo má zkušenosti s ledem a s bruslením. No. A tak nějak si posloucháme hudbu, ten choreograf má svoje nápady, já mám svoje nápady a většinou já koukám, co dělá chvilku a chvilku choreograf zase kouká na mě a tak nějak. Takže vy uděláte kousíček nějaký, jo? Třeba, já nevím, 30 vteřin a zastavíte to. A teďka furt jezdíte těch 30 vteřin, abyste to dostal do podvědomí? Ne, nejdřív se to snažíme postavit celý, ono to jde pomalu, ono to trvá dobře třeba týden, než postavíme ty 4 minuty. No. A to jsme 6 hodin, 8 hodin na ledě denně. A týden to stejně zabere, no a potom, když to dostavíme, tak se na to koukne ten choreograf, já to zajedu v celku, aby věděl, jak je asi ta kompozice rozložená, jak to je led vykrytej a jestli to vypadá. No a pak to pilujete. Pak to piluju. Pak to pilujete. A ty skoky tam dáváte hned, anebo až dodatečně? Já je tam nejradši dávám hned, protože ono něco jiného je na jednoduchý skok nebo na trojitý skok a ono to potom dělá neplechu. A to si rovnou řeknete, dáme tam 2 čtveráky. To se konzultuje s trenérským dneska týmem. jakoby neexistoval krasobruslení, co? Tak to je? No, bez čtveráku to nejde. No, paradoxně máme mistra světa, který zajel jízdu bez čtverního skoku, ale on jel jako poslední a mohl trošku si tam obměnit svůj repertoár, ale on ten čtverný skok neovládá, zajel krásnou čistou jízdu, takže se to zasloužil, ale jinak bez toho čtverního skoku mezi tu špičku to nejde. 2 aspoň, co? Lepší 3, no. Lepší 3? To si jako, kdo nejvíc skočil čtveráku v jedné jízdě? Tak byl to Timothy Gable, který před asi 5 lety předvedl 3 čtverní skoky. 3 čtveráky. On trošku švindloval, protože jeden odrážel s 2 nohou a měl se odrážet z jedné. A potom to byl Brian Žuber, který v loňské sezóně předvedl 3 čtverní skoky v jedné jízdě. A to bylo třeba pro mě obrovská satisfakce, když v té samé sezóně on předvedl 3 čtverní skoky, dostal 80 bodů v technické hodnotě, což je obrovský počet. No. A já jsem předvedl na mistrovství světa ten rok jenom 2 čtverní skoky, dostal jsem 84 bodů. Tak v tu chvíli zrostlo moje bruslařský sebevědomí a říkám, Brian musí skákat 3 a mně stačí 2. Tomáš Werner.